Dnes uplatním svoje dlouholeté zkušenosti a stanu se nejlepším tvůrcem Minecraft map na světě. A je přesto, že jsem kolem a kolem za celou dobu, co hraju Minecraft, vytvořil asi tak dvě mapy a dopadly naprosto příšerně, dneska mám tady prostředky, které mi k tomu pomůžou. A proto vás vítám u videa, kde hraju Minecraft, ale jsem tvůrce map. Nebo tak něco, znáte to, vždycky něco řeknu, ale název videa může být úplně jiný. Máme zde mapu, která se jmenuje Marketplace Creator Tycoon. A naším úkolem, jak jsem zmínil před chvilkou, bude vytvářet ty nejlepší mapy. Jdeme na to. Dostal jsem e-mail. Gratuluji, stal jsi se součástí Minecraft Marketplace programu a můžeš vytvářet obsah pro všechny ostatní. Jdeme na to. Mým prvním úkolem teďka bylo aktuálně teda vytvořit nějaký můj první projekt. Něco, čím bych si mohl získat nějaký diváky, nějaký fanoušky. Něco, co by si lidi mohli ode mě stahovat a co by je mohlo bavit. Teď se můžeme podívat, že Space Lucky Block a další mapky, které teďka tady vidíte, tak jsou vlastně v trendech, jo? Tohle to jsou mapy, které tady někdo vytvořil a jsou naprosto nejlepší. No dobře, pojďme vytvořit svůj první projekt, dámy a pánové. Zvolíme si prázdný slot a jdeme to vybudovat. Zde si teda už vytváříme design, to znamená, čemu se chceme jmenovat. Chceme se jmenovat contentu jako takovýmu, z hlediska nějakého resource packu, nebo z hlediska nějakého skin packu, nebo spawnu vlastně, respektive stavby. Taky si můžeme samozřejmě zajistit, že třeba chceme téma na koně, na samotný Minecraft nebo na Void. Já bych řekl, že samotný Minecraft jako první designovat je určitě ideální. A řekl bych, že bude nejideálnější, že bychom zkusili vytvořit třeba skin pack. Něco, co by lidi zaujalo, něco, co by si stáhli a jaký skin by si třeba aplikovali do Minecraftu. Jdeme to vybudovat. Zde máme statistiky, které musíme nějakým způsobem zrealizovat. Kódování, marketing, kresba neboli prostě vizuál a kvalita okolností. Zde máme počítače a na všechno jsme aktuálně teďka sami, dámy a pánové. Všechno budeme muset dělat my. A já bych řekl, že můžeme začít kódováním. To znamená, že teďka vykódujeme celý ty skiny, což já nechápu, respektive co bys na skinách chtěl kódovat, jo? Tam jenom prostě kreslíš. Což je teďka tady, takže uděláme pořádný nákresy skinů. Něco, co by mohli lidi chtít, něco, co by je mohlo bavit. Marketing si myslím, že není potřeba vůbec žádný, kdybyste si chtěli můj skin pack stáhnout, tak odkaz vám nechám v popisku a tím pádem marketing je hotovej. Pochopitelně tam žádný není, protože jsem žádný jiný nedělal, ale v této simulaci bych to takhle udělal. Zaměříme se na kvalitu, která teda musí být naprosto fenomenální a můžeme se rozhodnout to povolit. A náš první Minecraftový skin pack je hotový. Je to skin pack tematický na creepery. Dostali jsme za něj 3,5 hvězdy, což není vůbec špatný, si myslím. Myslím si, že 3,5 hvězdy na můj úplně první skin pack je docela hodně. A je určitě potřeba si po takovéhle práci odpočinout. No jestli se mi tohle někdy bude zdát, tak to je dost divný. A v tomhle snu jsme schopni, respektive nabírat jakoukoliv inspiraci. Tady vidíme inspiraci nějakých map, které bychom mohli vytvořit. Kdybychom se mohli zaměřit třeba na lucky bloky, které tady jsou, nebo bychom se mohli zaměřit na horské dráhy, které byly taktéž populární v Minecraftu. A hromadu dalších věcí. Inspirace je zde opravdu mnoho. A naším úkolem teďka je se inspirovat co nejvíce. Tady máme například parkour, který teda vypadá jako pro úplnýho amatéra, myslím si, že i já bych si s ním mohl jako poprat. A teďka je potřeba, abychom nějakou tuhle tu věc zdolali a tím vlastně naplnili naši inspiraci. To znamená, že já mám rád parkour, zaměřím se na parkour. Vyparkuruju a zde teda si vezmu svůj inspirační... OK, svůj inspirační kámen. A tím pádem jsem si otevřel parkour sekci. To znamená, že jsem teďka aktuálně schopnej už po probuzení vytvářet parkour. A já si myslím, že to mi stačí. Já si myslím, že další mapa je naprosto jasná a musíme se zaměřit na parkour. Dostali jsme taktéž nějaký peníze, respektive za to, že jsme vytvořili ten skin pack a na skin packu, který jsme vytvořili, jsme získali $558. Což je naprostá pecka. My se ale pojďme vrhnout na další projekt, protože je potřeba tomu věnovat čas. Já se chci zaměřit na parkour, ale je potřeba na ní mít peníze. A to je problém, protože to my nemáme. Protože na to potřeba 1500 a to my nemáme.
Takže se pojďme zaměřit na něco, co jsme schopni uplatnit. Protože aktuálně máme na pravé straně obrazovky 1300 coinů a tenhle ten projekt nás bude stát 500 coinů. V tom případě další, co uděláme, je, že nadizajnujeme nějaký pěkný spawn, který si budou lidi stahovat na svý servery, který budou používat, který my budeme hrdě prodávat, že uděláme něco, co si budou lidi moct stáhnout a bude to spawn. Ale může se taky stát věc, a to je taková, že nemusí schválit náš projekt, že můžu říkat, že je nekvalitní a tím pádem ho musíme dodělat. Druhý test. Tentokrát to vyšlo a náš spawn se rozhodli, že přidají na Minecraft Store. Dostali jsme za ní 3 hvězdy, to znamená horší než předtím, což je teda smůla. Po další práci, kterou jsme zde teda odvedli, si myslím, že se sloužíme usnout a zkusit nabrat nějakou inspiraci. Pojďme se věnovat něčem inovačním. Pojďme se věnovat něčemu, co když se naučíme v říši našeho snu, tak to pak zrealizujeme. A já si myslím, že ty lucky bloky jsou cesta. Já si myslím, že dělat lucky bloky je furt něco naprosto populárního. Osobně já už v dnešní době, pokud se třeba chci natočit nějaký lucky bloky, tak málo kdy najdu něco novýho a originálního, co bych si právě zahrál. A je tady. Naučil jsem se dělat lucky block mapy. A já bych byl strašně, ale bychom mohli vytvořit ty lucky bloky už. A na lucky bloky potřebujeme $2,500, takže pojďme konečně vytvořit taky nějaký parkour. Parkoury není zas tak těžký na kodování, myslím si, že nejtěžší část parkouru je kreativní nápad. A tohle byla taky jedna z prvních map, co já jsem dělal kdy. Zkoušel jsem udělat parkourovou mapu. Vyšlo to? Ne. Vyjde tohle? Vyjde! A dostal jsem za to ale jenom 2 hvězdičky! Kromě toho, že zde tady máme naši pracovnu, tak máme zde i možnost si najmout nějaký zaměstnance. Pokud se cítíme na to, že už na to nestačíme sami a naše mapy jdou kvalitou nízko. Ale to je do budoucnosti, aktuálně na to nemáme ještě budget. My můžeme ale investovat peníze do nějakého nábytku, zde můžeme vidět, že si můžeme koupit novou židli, počítače a stoly. A tím zkvalitnit naše služby. Hodil by se mi lepší počítač. Takže to znamená, že aktuálně já můžu za $1,000 si zlepšit kódovací počítač. Tak. Upgradeováno. A pokud se nepletu, tak by měl být teďka lepší. Je to tak, jak si myslíte, no, tak ten počítač, na který mu věnujeme nejvíce času, a to je to kódování, je lepší a tím pádem to bude i rychlejší. Já bych zkusil skin pack po dlouhý době udělat. Udělali jsme teďka spawn, udělali jsme parkour, teď uděláme další, řekněme, zajímavý skin pack, který zaměříme třeba na koně. No, můžeme zkusit třeba, no. Proč ne? Je na světě. A dostali jsme 3,5 hvězdy, to znamená, že ze skin packů jsme aktuálně dostali zatím úplně nejvíc. 3,5 hvězdy. To si myslím, že už je fajn. A já si myslím, že teď bychom mohli zkusit udělat lepší parkour. Výborně. Akorát... To nemají úplně rádi, no. Tak... Dostali jsme 1 hvězdičku, no, tak to si ne... to bych si úplně jako za rámeček nedal, no. Uděláme spawn, měla by nám přijít výplata a já doufám, že bude dostatečná na to, abychom byli schopni udělat další mapku. Za tam to vezmu. A vzali nám to. 4 hvězdy máme, dámy a pánové, máme nejvíc, co jsme kdy dostali, jsme 4 hvězdy za náš další projekt. A to je spawn, který si můžu lidi stáhnout a dát na svůj server. 4 hvězdy. Každopádně, dámy a pánové, tohle byl Minecraft, kde tvoříme Minecraftové mapy a projekty. Vidíte, že jsme teprve v nějakém základu a klidně tady můžeme strávit v této mapě několik hodin. Pokud byste měli zájem o pokračování tohle tycoonu, zanechte tady určitě palec nahoru, napište do komentářů. A jo, uvidíme se u dalšího videa, mějte se zatím krásně, co se vám to líbilo a zatím ahoj.